Tak já zaprvé jsem velice rád, že jsme dnešní utkání zvládli, získali tady pro nás nesmírně důležitý 3 body k tomu, abychom splnili cíl naší sezóny, a to je dostat se do předkola playoff. Já si myslím, že bylo na nás vidět, že jsme k tomu utkání přistoupili už pomalu jako k playoff, že jsme byli agresivní, že jsme dobře bruslili, že půl zápasu jsme si vytvářeli šance, ale bohužel náš největší nešvar a problém je ty šance proměňovat, přesto se nám podařilo dát 2 góly a vlastně poprvé, co jsou u mužstva, tak jsme na 2 góly zvládli vyhrát. Nesmírně si to ocením právě tady. Rokčor hrál výborně, začátek zápasu daleko líp bruslil, byl v tom zápase daleko víc než my, bylo fakt na nich vidět, že hrajou o playoff. Postupem času si myslím, že i naši kluci začali hrát dobře, tlačili jsme se do Přerova. Bohužel nám tam nepadl ten vyrovnávací gól, co se mi teda nelíbilo, byla naše samozřejmě disciplína. 9 vyloučených plus 20-minutový tresty, to je strašně moc a tomu se musíme vyvarovat. Pak samozřejmě, když hrajete 18 minut v oslabení, tak se potom těžko dohání náskok 2-0.